To není hezký. Zůstanou v ní náboje nějaký, když... Ne, to asi ne, to asi jako všechno vystřelí na mě. To by dávalo smysl. Tyjo, 12 nábojů, bravo, ale... Škoda, že se s tím lidi zabijou tak špatně. Another coded message. Attempt to retrieve Ace in the hole from Suchong unsuccessful. Ryan Private Security killed 3 of our men in the bargain. We'll need to explore alternate means of obtaining Ace. Lockpick. Ještě, my máme 3? Je úplně šílený, kdy jsem je vzal? Jak se to stalo? A tohle je prakticky ta cesta už ven, kde jsme mohli vlastně nejspíš přijít, že? Tak... Na to další lockpicky dávat nebudu zbytečně. Když si to můžu takhle obejít. Hej. Jak lezu. A. Tohle F-kem. Je divný. To mě zemlou, kdy nás tohle to vyhodí. Možná právě za tou branu akorát. A nebo taky úplně někde jinde. Počkat. To nás. My jsme obešli akorát ty roboty. Tady ty turety teda spíš. A přišli jsme přes tyhle ty dveře, ano. Tady by nejspíš měli být nějací nepřátelé, ne? Říkala, že to bude hlučný, že... Ne, nepřilákalo to nikoho? Tady se nic vevnitř... Kováva. A tam bude si muset vyskočit takhle, že? Haha, a kdo ne? Tak tohle je docela v klidu. Máme to, co jsme chtěli a zatím se nás ještě ani nikdy nevšiml. To mohlo dopadnout mnohem hůř. Perfect mail attack on alert enemy will only stun him. No, já bych řekl, že to ani nenaknulo back. Ale dobře. Tohle chci něco silnějšího. Nebo uspávacího. Do prdele. Nesměj se, mě jsem se netrefil, hej. To není hezký. Revolver. Nic moc. Když jde o střílení. Dva lidi, ale spousta nábojů, no. Any progress, love? I must confess, I'm becoming a wee bit skeptical. Remind me, why am I supposed to care? You see, me lads have taken a keen thirst for Adam, and there's a vintage right in front of me that'll do nicely. If you kill her. I truly hope you are happy living down here. Put down roots, raise a family. Or maybe you think Andrew Ryan is going to ride to your rescue. Fair enough. But remember, there are fast ways to harvest little sisters and some very slow ones. That's cool. Ne, do toho nejdu. Děkuju. Jste tady uspali navzájem. Jsou ti dva, co do nás valili Infinitu, co nás vezli na té lodi. Vypadá to jak oni, tak trochu. Už nemůžu tu šipku. Mělo jít vzít.
Jo, plný náboje, ha. Kolik jich tu je? Hlavně nenápadně. Hlavně nenápadně. Hloupý splajvši. Super hloupý. No jo, krasavci. Tak tenhle je exemplární. Jděte na tu nosní dírku. Hele, má, on spí s otevřenýma očima. Teda s okem. Jak byl konkrétní. Takže máme se určitě vrátit zpátky k tomu portálu, aby jsme ho spravili. Je tak? Jo, to vede na druhou stranu. Úplně na druhou stranu. Ne, tady Big Daddy. Blbec. A my jsme se tam dostali. Jo, nám vlastně dal ten coin pack. Takže se můžeme dostat normálně. Tak jdeme opravovat. Tady zabít tíž. Tomhle tam dost dobrá, ona to už udělala. Bet-i-ju-ju-ju. Nebo tu-tu? Ju-tu? To svítí, to všichni nesvítilo, ne? Já bych hlavně řekl bad idea, ale... Tak a ta... Jo, vlastně my to máme tady, že? No. Activate the Lutis device. Radši prohledáme stůl. If I did everything correctly, all that's left should be pulling the lever at the front of the device. Říkáš at the front? Tam... Jo, tam vlastně byla někde nějaká páka. Ještě mi to říká. Tyhle ty hry jsou nejlepší. Pět, kteří neděláte, co máte dělat. No, možná bys měla zkusit tohleto. Oho, my jdeme do lítajícího města, do Kolumbie. Tak to je ještě komplikovanější. Proč se snažit vyzvednout tam tu potopenou část, když jsme teďka v Kolumbii? Haha, s Bohem. A jo, my tu odsud máme dostat nějaký kvantum partikl, aby jsme to pak zvedli. Tak, můžeme otevřít? Počkat. Takže nemůžeme otevřít, takže... Aha, jenom pojedeme tím víta. Just a floating airship. Comstock never heard of hydrogen. The First Lady Mark 1 did run on hydrogen, and it was destroyed by a single bullet from a Vox sniper. Unfortunately, the Prophet wasn't on board at the time. Haha. Chlapek tady hází výmysly, takový chytrosti. Elizabeth takhle setřela. O, tady.
take the active particle, then the First Lady is just a 40-ton paperweight. Best to take the spare. Proč mi to ukazovalo tady? Here we go. Now let's head back through that tear. You honestly expect Atlas to honor his side of the deal? No, but we'll cross that bridge when we come to it. How you plan on handling Atlas? He ain't just some spliced-up maniac. He'll make a mistake. I just have to be ready to take advantage of it when it happens. All for a girl you barely know. How well did you know me when you came to Columbia? Fifty AD not finished yet. What? Open the tear. Power for device very expensive. Eat for that? Just tell me what you want. So Jung wanted something as simple. Lock of hair. Oh, you're not serious. Not your hair, stupid! Fink has a secret lab. Mothballed, forgotten. In there, hair sample. In jar. Cannot miss it. You get for Suchong. Then everybody friends. Where is his lab? Closed off, past Fink's quarters. You smart lady, you find. Should have seen that one coming. Sraj. Tak to je hulet. Škoda, něco takového by nikdy nebylo možné, protože ty kulky, když jsou vystřelený, tak vlastně tam vybuchne ta jedna její část a vystřelí ten zbytek. Takže by už nešli vystřelit. Můžu. Aha, aha. Ještě tady dali tu hadra, abych z toho všiml, jsem si říkal, tady byla nějaká hadra, co jako. I've taken your counsel, and you done me good service, but I will not hurt the boy. I will see Fink and Comstock burn, but I will not hold the son to account for the deeds of his father. You've misunderstood us. We neither asked you to harm the child. Nor did we promise that yours would be the hand that would set Comstock's world afire. A famous man once said... And a famous man shall say... I may reach the mountaintop. But I fear I shall never visit the valley below. But you mean I won't live to see the... No. It's up to you what matters more. Your part in the play? Or the play itself. Someone is coming. She'll arrive, a girl. She must leave, a woman. And what makes the difference between a girl and a woman? Blood. Your part in the play? Or the play itself. Turn her into a killer? How? Give the girl no choice. And she will be forced to make one. That's interesting. Teď jsem se tak díval, tak asi v tom v Rapture to nebyli oni, tam ty dvě těla, když jsme dojeli výtahem, jak tam tak možná vteřinu předtím vybouchla ta plynová bomba a spole. Co je to za divnýho chlápka, toho si musím to. To je ženská. To jsem musel mailit, protože jsem chtěl vědět, co to je. Nic. Klidek. Kdo? Ještě náboje. Tady nikdo není. Kolik jich tu je? Kolik má vůbec jít? Vo zpátky mu. Nikdo nepomůže, když se jim vyhnem. Haha. Jsi slepej. Any of them.
someone sneaking around. To si děláš srandu. Jenom jeden? Jsem s tím. Aha. Aha. To jsme si pomohli. Nic se neděje, co by se mělo dít. Jsem všichni takový podezřívavý. Jo, počkej, my jsme vlastně měli jít tam tudy. Ale můžeme to vzít tady, spodem, tohle si pamatuju, tady jsem bojoval s nějakým patriotem nebo něčím takovým. Wow! Klidek. Klidek ženská. Kde jsem šel tady? Já myslím, že je můžeme nechat na pokoji. Můžeme? Asi můžeme. Ne, ona chce střílet. Ne, dobrý, dobrý, klidek. Nechaj nás na pokoji. Čau. Au, to mohlo bolet. Jenom svůj banán. Au, hej. To jsi prostě popravil. Ti voxelové jsou hrozní. Tak nepůsobili originálním šoku, když kdo ví, to může být zase nějaká jiná ta trhlina, nějaký jinak poupravený dění. Takže třeba jsou tady tihle ti chudáci moudřití, dobře? Kdo ví? Už říkám obrovské hodiny. K čemu pak a co je tohle za podivný zámek? To snad ne. To je super, že to máme najít a to, ale... Jo, počkat, aha. Když se na tím tak zamyslím, tak ono nám to i ukazuje, kam máme jít. Co tady lesklo? Myslím něco, aha. What's that thing you just picked up? My guess is that it has something to do with that giant clock out there. And that clock has something to do with opening the door to Fink's lab. Můžu to použít? A giant clock. Sort of. Looks like the mechanism unlocks certain activities when Fink gives his blessing. So what? We're stuck waiting for the cuckoo to go off? No. We've already found the clock key. Manually wind it. Open whatever door we please. Sure seems like a lot of work to lock down a few doors. Yeah, well, if there's one thing Fink loves, it's a lot of work. Tak se pojďme do prvé, když jsme tu už nemkli počkat. Tohle mi připomíná začátek Bioshocku. Tohle je začátek Bioshocku. Myslím Infinite. Proč jsem si zakouřil? Haha. Tudy jsme šli, byla tady všude voda, ale tekla tady všude voda. Hele, podivný.
Teď jsme si ubrali. Ne, teď jsme si dodali healthy.